Ahoj, my jsme Sparta Praha. Ahoj, my jsme Black Angels. A tohle je Live Sport Superliga Penalty Show Battle. Jdeme na to! Já bych byl zklamaný, kdyby tady Keras nebyl, takže já se na tom hodně těším. Má ten svůj backhand do výkýře a pak má na forehand buď po zemi a nebo nahoru. Jo. Problém pro mě je ten, že on prostě si vždycky počká, co ten golman udělá a zvolí tu variantu, kterou prostě ten golman za mě nemůže chytit. No, abych řekl pravdu, tak takovýhle typy golmanů moc nemusím, mám radši pohyblivější, menší golmany, ale uvidíme, jak se s tím poperu. Můj hlavní motivací dneska je napravit loňský selhání, totální demolice s blkama, kterou jsme obdrželi, takže se těším a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak motivace je jasná, dostat se co nejdál, jestli to bude stačit, uvidíme, no, ale samozřejmě chtěli bychom to vyhrát. Takže pojedeme pět nájezdů podle pravidel florbalu, v případě náhlá smrt, Sparta domácí, co si volíš? Podal. Pana. My chceme jít jako druzí. Poděšte si. Dobrý. No, jde dobře. Díky. Sorry. Díky, Martin, super výkon. Díky. No, jsem hrozně rád, že se neopakoval totální kolaps loňská. A bylo to vyrovnaný, myslím, půlku série a pak se Jirka probudil, dal dva góly a vyhráli jsme. Asi jsme spokojeni. No, první 12 jsem ho vlastně nechal, aby jako trošku měl sebevědomí a pak jsem začal jezdit a pak už jsem si na to věřil.